A mě právě, že to dělá když člověk Čau, Rásku! To je moje jméno! Hej, čau! Znáš bráchu? Vítáte? A tímhle vyzývám zasranýho Eklipa, zasranýho Fadrsa na skurvený break, teda battle. Takže, držu mu. Zasraný Fadrsu zanotý a zasraný Eklipe pochcajče z Boskovic, vole. Vidíš, já jsem málík ze Skalice. Vyzývám tě na zasraný battle, vole. A kde se pošvěře jako tvou zasranou děvku mámu, vole. Já čekám nulikája. Taky trochu repuje. Ano, od Segry, od Kajové Segry kluk, taky trošku repuje. Ale počkej, považem. A doufám, že to skončí na Facebooku, protože Facebook má každá skurvená piča. Hej, a kdyby náhodou, jo? Druhý největší klub Boskovici po Starou Brnově. Hele, na to nechci, vole. Budeš valit, vole. Tak to skončí, víte, nás. Vidíš se neskinuli, vy to? Dneska malý, já si páču svoje ego, říkejte mi, Fadr, jsem vzal ho ty, jo. A vlastně, já jsem vlastně i ten Eklip a jmenuju se... Ne, počkej, jako, byl jsem na očku. Já jsem byl na očku. Hej, a řekl bych vám jednu skurvenou věc. Boskovice, ježíte. Podívejme se na něco. Ale Jakub, ale velkým srdcem. Dej mi si pět. Podívejme se mu do očí. Ať mě každý vidí, vole. Ať mě každý vidí. Hej, ať to každý vidí. Hej, ať to každý vidí. Co město zakřičete? Hej, kámo. Hej, podívej. Sice beru 100 táců měsíčně, ale tohle je nejlepší značka, jako, brácho. Hej, brácho. Nejlepší značka. Brácho, podruhé, brácho. Hej, tohle, pojď se nekeberte. Já bych to ukončil, protože jsem se teďka choval jako úplná piča. Počkej, to vyjde bylo, já teďka tady mluvím. A jako, že ti hrabou natáhnout ty zase na piče. Ale normálně bych řekl tady to skurvené televizí TV, no. Že vypínám tohle skurvený studio. Strany komerční zmrtvole. Jo? Aha. Jako pro všechny rapery bych řekl. Hoši, serte na to, protože na to nemáte. A proč jim nekáš propagovat televizi, jo, ty hráči? Ne, v pohodě. A pro všechny normální lidi bych řekl taky. It's over, kámo, it's over.